Popravou 11 lidí vyvrcholil před 70 lety zinscenovaný proces, který byl výsledkem čistky v komunistické straně Československa. Nejvýraznější postavou, která si rozsudek vyslechla, byl někdejší generální tajemník KSČ Rudolf Slánský. Jeho vnuk David Černík je teď hostem DVTV. Dobrý den. Dobrý den. Jakým dnem je pro vás 3. prosinec, tedy den, kdy byl v pankrácké vazební věznici váš děda popraven? Tím, že jsem se narodil více než 20 let po jeho smrti, tak samozřejmě je to pro mě primárně historická postava. Ten den si připomínáme v rodině poměrně jenom občas, respektive když žila babička, tak se ten den připomínal. Po její smrti si jenom na dědu vzpomeneme, ale pro nás to jakoby už je historická událost. To znamená, že Rudolf Slánský je pro vás historická postava? Nebo kým pro vás je? Co si o něm myslíte? Tak je to samozřejmě v první řadě můj děda, ale tím, jak jsem se narodil až po jeho smrti, tak ho vnímám především jako historickou osobnost. A ta vlastně jednoduchá otázka, co si myslíte o Rudolfu Slánském? Tak samozřejmě, když v dnešní době už máme veškeré informace, anebo velkou část těch informací, takže samozřejmě to, co způsobil tomuto národu, je neomluvitelné, neakceptovatelné a má to vliv až na naší generaci a možná i na generaci, která je dneska v 20-30 letech. Je to vidět všude kolem nás. Ta devastace, kterou komunismus způsobil, stále přetrvává. A děda byl jedním z těch, který to celý rozpoutali a iniciovali. Vzpomínáte si na tu chvíli, kdy jste se poprvé dozvěděl o těch událostech z roku 52? Ano, vzpomínám. Dozvěděl jsem se to od babičky. U nás to bylo od jeho ženy. Od Josefy Slánské, od manželky Rudolfa Slánského. U nás to bylo poměrně dost často diskutované téma, vzhledem k tomu, že u nás doma se scházeli disidenti a bylo to téma, které se velice probíralo, nebo tam byla spousta historiků. Mimochodem, to je zajímavý moment, ke kterému se určitě ještě dostaneme, že jak jste říkal, vaše rodina žila potom v té další části toho minulého režimu dost disidentským životem. Určitě bylo to v podstatě od mých mládí nebo dětství jsem v tomto prostředí žil, kdy byly domácí prohlídky, člověk přišel domů, najednou byly všechny věci ze skříně ven. Občas mi tátu a strejdu odvezli policisté na výslech, občas tam byli přes noc, neviděli jsme, co s nimi bude. Můj strýc neměl strýda Ruda, který byl vlastně synem Rudolfa Slánského, tak neměl třeba pas, nemohlo vycestovat, nás vlastně odmítali pustit na západ. Babička Josefa a strýc Rudolf podepsali již v roce 77 chartu 77. Můj táta Miloslav Černík byl velmi aktivní v česko-polském přátelství od vlastně disidentských skupin. Velmi pomáhal třeba s pohybem zakázané literatury a moje máma taky byla distributorka této literatury. To, co popisujete, jako teď ten život a za normalizace a tak dále, tak to byla nějaká snaha, jako nevím, jestli odčinit nebo vymezit se vůči tomu, co váš děda dělal vlastně ve 40. a 50. letech, než ho popravili. Nebo určitě co to ne. bylo? Určitě ne, bylo to spíš reakce na to, že rodina přirozeně byla s systémem nějakým způsobem perzekována. Můj otec byl sice PHDR, ale mohl dělat pouze zedníka. Moje máma byla uklizečka. Vlastně... A to všechno, to všechno bylo kvůli Rudolfu Slánskému? A nebo kvůli tomu, že vy jste se zaobírali, já nevím, roznášením samizdatů a tak dále? Já myslím, že to prostě spolu vyplývalo. To jméno prostě bylo určité stigma a automaticky, kdykoliv se třeba moje máma, která si nechala příjmení Slánská, objevila, tak okamžitě věděli, o koho se jedná a že v době komunismu nemůže zastávat žádnou funkci. Mimochodem, to je vaše maminka, ano, Marta Slánská. Ve třech letech. Mimochodem, ten příběh, tak jak ho vyprávíte, je vlastně jako neuvěřitelný, protože vaše maminka byla pojmenována po své kmotře, Martě Gottwaldové, chápu to správně. Ano. A zároveň potom podepsala její maminka, to znamená manželka Rudolfa Slánského, podepsala chartu 77.
Ano, babička podepsala chartu 77, byla velmi aktivní při přepisování samizdatové literatury, což není jako dneska, kde existují xeroxy a tak dále, všechno se přepisovalo na stroji přes kopíráky, takže v tomto byla velmi aktivní. Nicméně je potřeba dodat, že nikdy se nevzdala myšlenky komunismu jako takového, čili nikoli v provedení, které samozřejmě odsuzovala velmi tvrdě, nicméně myšlenka komunismu jako takového jí zůstala až do smrti. Jí zůstala věrná.